kazety budou moji oblíbenci Led House Family a Lifted. Tady to britské hudební duo, které se seznámilo na, představte si, na brigádě, kterou dělali při škole. A až 30, až dozadu k těm záchodům. Tak prosím tě, doufám, že si trefíš na mou sedačku a my ti potom sdělíme skrz kapitána letu, jestli tak